10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, start! To byla rána, tak hodně štěstí na trase třetího ročníku na Hornou Plasy 2010. Je to jak žár, pořádně velikej rak, je to jak letící rak, naprosto přesnej prak. Je to Go Kelly! Woo! A pan Jaromír! Jo, jasný. Míšo! Ahoj! Dobrý, Šimo! Nějaký první frajer. Luboši! Kelly je. 840 metrů. Postartujeme běh na 40. Krasavec závodu! Už nemůžeš vyjít. 1260 metrů to poběží starší žáci a starší žákyně. Mu to sluší tatínkovi. A naposledy Bojovej. Vidíš ho? Nalevo. Šímo, není teplo, viď? Nádherně. No, vidíš. Rychle. Pomalejš běžet nemůže muž. Přeskočili do Plas a jedině krátká věc, já vás obdivuji, jak je 42 km a půl, tak i vás na 42 km. Prosím nás, vydržte to a neudělejte si ostudu. 1, tak, a bylo Niko! Ježíš, smrt. Startovat 11 hodin a 15 minut. A pak důležitá věc, našel jsem mobilní telefon Nokia. Niku, v klídku, pomalu, hezky. Poslední, ale zatím se ho nechám tady. Podívejte se, jestli vám náhodou nechybí Nokia. A já si tím číslem rozhodně než Nokia Niku, ještě půlku. Krásně běžíš, ale. Niku, hustě! Když se jdou přede mnou, tak já jsem je v podstatě doháněl. Já jsem neměl v úmyslu přeběhnout hned. Já vím. Než jsi běžel s nima první 3 kola, ale teď si doběhl mnohem dřív než oni. Jsem je předeběhl. Jo. Ale právě, já jsem celou dobu dělal malý krůčky a teď jsem najednou začal dělat obrovské. Fakt? Jo. ...444, počkej, natočíme medaile. Lukáš ji sám neviděl ještě. Nikolásek byl daleko výkonnější než většina dospělých sobě, čo? Ostrý! To je ostrý tohleto! Poprosím tajemníka úřadu aby se dostavil na pódium a spolu s ním na výkon! pořádajícího
umístil Josef Kuchař. Na druhém místě v této kategorii skončil Václav Šouka. A první... Speciální práce. Šestý. Jsi šestý. Kecej, oni odpadli nebo co? Šestý. Šestý. No ty výborný, myslel jsem, že tě nakonec doženu, ale... Já jsem to radši neotáčel. Táčel jsem se. To mě si běžel. To je ale dlouhá písnička. Tak, to byl Running Club, pořádající třetí ročník letošního Barokomaratonu. Nesvačím, nestihnu to, nestačím, problém to je vážení, má veliké zpoždění. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesmím, nesvačím, nestihnu. To bude do tolika novin, ty fotky tady. Vážení. Mám veliké Krása! Výborně, gratulujeme nejlepší muži v kategorii do 35 let. Thank you.